V mostě vzniká nové unikátní sportoviště. V areálu Jump Park Matilda je krátce před dokončením skokanský můstek pro akrobatické sporty s dopadem do vody, druhý v Česku a třetí podobný v Evropě. Za jeho vznikem stojí parta kolem reprezentačního trenéra akrobatického lyžování Romana Daleckého. sloužit pro akrobatické lyžaře, pro reprezentaci, pro talentovanou mládež, s kterou trénujeme a plus pro veřejnost, kdo by si chtěl skočit, může. Můstek je 35 metrů dlouhý a 13,5 metrů vysoký. Má dva rozjezdy. Ten menší začíná v 10 metrech. Bude tu také špičková trampolína a potřebné zázemí. Akrobatičtí lyžaři měli dříve svůj areál na bývalém koupališti v Havrani. Z rampy se tam osm let skákalo do Molitanu. V Havrani jsme začínali jako tak narychlo, že to bylo před Olympiádou. Potřebovali jsme postavit nějaký tréninkový zázemí, kde bychom rychle natrénovali na Olympiádu. Molitanové doskočiště se ale ukázalo jako nevyhovující. Na nové centrum na Matildě se podařilo sehnat dotaci od ministerstva školství. Pomohly i další instituce a firmy. S Romanem Daleckým spolupracuje také město Most. Jsme rádi, že z Havranice to přesunulo k nám na Matildu. My jsme mu poskytli zázemí, samozřejmě počítáme s tím, že pokud požádá nějaké finanční prostředky související s provozem, tak i v tomu výjdeme vstříc a já jsem jenom rád, že areál je jako takový vzkvétá a zázemí tady najdou i akrobatickí lyžaři. Díky jedinečnému mosteckému jump parku tak může svět poznat další špičkové sportovce z Česka. Proto to děláme, aby, aby to tak bylo. Aby jsme, měli vlastně, aby jsme nemuseli dojíždět za těma tréninkovými podmínkami. Tady jsou dva můstky v Evropě, jeden ve Vilachu, ve, v Rakousku, až vlastně na slovenských hranicích. A druhý je u pana Valenty ve Štítech. Ale všude nejsou ty odrazové rádiusy takový, jaký bychom potřebovali pro tu naši disciplínu. Tak jsme se rozhodli to postavit přesně tak, jak by to mělo být, aby jsme ten trénink měli dokonale a směřovali to k tomu, potom k tomu skákání na sněhu. No. V běžném provozu bude skokanský můstek od příštího jara.